Díky přírodním prvkům, jako jsou praskliny, žilkování a vzlet dřevěných prken, se dekor H3149 TM37 dub Rifian kouřový vyznačuje neuvěřitelnou přirozeností. Barevně je dekor dosti tlumený a lehce rustikální. Jeho přirozený tón umožňuje různé kombinace jak s neutrálními béžovými tóny, tak se zeleně orientovanými unibarvami, jako je U717. Jeho tmavé spáry a praskliny umožňují také kombinaci s tmavými unibarvami a autentickými reprodukcemi materiálů. Objevte tuto nabídku plnou smyslu již dnes. Více informací najdete na našich webových stránkách egr.com.